Vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku se službou úschovy během přepravy a pro cestující s dětmi do 10 let číslo 370 jsou řazeny v přední části vlaku. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Kojetín. Zpoždění rychlí číslo 841 ze směru Prnohradní nádraží. Pravidelný příjezd 17:07 přijel na třetí kolej vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Přerov, Hranice na Moravě, Ostrava-Hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 17:09. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3523 směr Pražské Meziříčí, který odjede z první koleje vlevo. Vážení cestující, zpoždění rychlí číslo 841 ve směru Přerov, Hranice na Moravě, Ostrava-Hlavní nádraží a Bohumín, pravidelný odjezd 17:09, odjezd ze třetí koleje vpravo. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 3923 ve směru Kroměříž, Hulín, Bystřice pod Hostýnem a Valašské Meziříčí odjede z první koleje vlevo. Pravidelný odjezd 17:23. Ve vlaku je poskytována služba úschova během přepravy. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava s pořadatelem.